Ahojte lidi, dneska si zahrajeme Roblox. Zahrajeme si takovou posilovací hru. První vemu tady tohle peří. Hello. Já jsem tady. Teďka musím jít posilovat. Konečně. Dneska bychom se chtěli dostat aspoň do třetího světa. Tak možná tak 5 minut bude to video, OK? Lidi. Jo, já už jsem silnější. Už nemám také tyčky, už mám také víc do široka ruky. Lidi, jdeme si zabrat nějaké těžší závaží za mě. Já to asi neunesu. Bohužel. Tak si dám méně závaží. Furt ne. Nejde to. Je to konečně. Jo, to jde. Tak. Teď si asi koupím nějaké bety, mě napadlo. OK, 25, to až tak moc zastojí. No, tratil jsem všechno, to je. No, tohle je moje nejlepší. Tak, půjdu zase tady, jako vždycky. Konečně, yes. A teď jdu zase posilovat. Dneska vyjde ještě další video. Možná tak za 4. OK, dík. Takhle posiluji si, ale lidi, promiňte, mě se to malinko seká. To možná uvidíte, jak se mi to seká na malinko. Mně přijde, že už to svalnatější. 4 už zůstane. Yes, na pochodu. Teďka jdu zkusit 6. Je. Jak mám zabavu, mě to nejde už. Jo, tady. Ještě ty fuku, já už jsem silný, yes. Já to si musím zatancovat. No, asi budu za chvilku makat, protože potřebuju posilovat, aby jsem byl nejsilnější. Konečně už tam budu.
Já už jsem svatý hodně. What the fuck, co to má na obrazovce? Já už to mám pryč konečně. Tak. Promiňte lidi, jestli vás to nebaví, ale nejsem ještě tak zkušený dělat videa, tak prosím nebuďte naštvaní. Já už mám skoro 1000 energie. Našetřit za 1000 a půjdu posilovat ještě víc. Běžím. Úplně je to lehké, je to úplně... Ty hogo, já už mám hodně energie. Tak jdu posilovat. Tak, jsem tady. Počkej, mě tam nejde jít. Jo, tady. Jsem to zkušel na obrazovku, dobrý. To je lepší. Tak sorry lidi, že jsem ještě dítě, ale doufám, že vám to nebude vadit, že mám taky hlas jak dítě. Mám moc energie, jupi. Lezu tady? No asi tady to jdu zabrat. Už mám popelnici a jdu ji odtáhnout. Yes. Úplně to bylo lehké, jak já bych kopal do míče. Ty vole. Teda, promiňte lidi. Ty vogo. Dívejte, jak je velký ten týpek. Ukáž? Zaroluju si pety. Tak. Mám aspoň lepší pety. Equip. Asi ty pety, které nepotřebuji, tak si prodám. Tak. Yes. Konečně to už bylo. Tak, jdeme lidi zase posilovat, že to je jasný v této hře. Tak, dobrý. Ty vogo, já už jsem svadat, jupi. Yes. Konečně. Tak, dobrý. Někdy možná dám video z Minecraftu, jak budete chtít lidi. Musíte to jenom napsat do komentářů. Jestli si divíte, že nejsem holka, tak je to nedělám na moje povolé na babičinu. To mě prosím nesuďte.
Tak, lidi už budeme za chvilku v třetím setě. Za chvilku budeme končit u toho videa. Tak se za chvilku rozloučíme. Tak, dobrý, jsme svalnatější. Mě zajímalo, jestli už unesu 2 týhle. Yes, už se to dá. Tak, dobrý. Zaposilujeme si. Tak. A jo, už mám 22 síly. Už jsem svalnatý. Tak. Teď zkusím 3, jestli to bude. Yes, jde to, lidi. Už to jde a i na mě vidět. Tak. OK. Zkusím 4. Já jsem tam dal omylem 5, 6. A jo, 5 taky jde. No už nejde moc. A jo, jde 5. Dobrý. Tak. Jest 4000. Teď budeme mít hodně síly. Tak. Posilujem. Jestli slyšíte někoho v pozadí mluvit, tak jich se nevšímejte, prosím, jo? Lidi. Tak 6, zkusím. Já se už to zvednu. Lidi. Já si budu zkusit, jestli můžu do dalšího setu. Lidi. Dobrý. Konečně. Tak lidi, tak děkuju za dívání a doufám, že se uvidíme zase. Lidi. A prosím, dejte odběr a like. Dejte prosím srdíčko a zvoneček. Ať se uvidíme zase. Ahojte lidi.